První zápas, co vám to ukázalo? Tak ten zápas v podstatě navázal na to, co vidím v tréninku, takže nic, co bych nečekal. Myslím si, že ten zápas měl dva rozdílné poločasy, první půli třetím střídáním. To mužstvo samozřejmě hrálo poprvé v tom dosažení, nicméně bylo to z mého pohledu, mělo to tvář, mělo to kvalitu, mělo to svoji úroveň a po těch hodně střídáních se to trošku jakoby smazalo a ta druhá půle, víc jsme tam šance měli, tak už tak dobrá zdaleka nebyla. Takže to je jeden pohled, druhý pohled je ten, že ti hráči, kteří jsme přivedli, naplňují to, co jsem od nich čekal. Takže nic světoborného v tom zápase nehledám. Takový ten první soupeř, první zápas byl rozjezdový, předpokládám, že to půjde výš. V té stoperské trojici jste si vyzkoušel Marečka a Kostu. Budete tam, že to budou ty hráči, tak, který nejsou klasický stopeři na těch krajích stoperských? Přiznám se, že jsem dneska, my jsme měli trochu problémy, nechtěl jsem ani, aby hrál Brabec a nechtěl jsem ani Krejčího po té dovolené, nicméně donutilo nás to. Takže i Mareček byl, ta obrana byla složená samozřejmě tak, jak se asi hrát nebude. Ale na druhou stranu třeba test takového Kosty na tomhle postu byl dobrý. Ne, že by to byl jeho post, ale budeme zkoušet, jestli tam může hrát a Mareček tam zaskočil, že to by si hrával, ale určitě ta obrana bude vypadat jinak. Co jste řekl k těm novým hráčům, kteří se poprvé uvedli, poprvé hráli ze Spartu, Fatajdal byl, Šenhoff taky. Co jsem jim řekl? Co byste k ním řekl? Co bych k ním řekl? Nic extra říkat nebudu, protože my jsme věděli, proč je děláme, věděli jsme, co v nich je a já si myslím, že to budou naplňovat, takže já se k ním nějak extra vyjadřovat nebudu po každém zápase zvlášť, jestli jednou zahrou, nezahrou. A my jsme ty hráče hlavně měli odsledovaný a věděli jsme, znovu říkám, proč přicházejí, jakou mají kvalitu, každý z nich je trochu jiný. A nemá smysl, jestli dneska někdo zahrál něco líp nebo hůř z nich. Nemá smysl se tím jak zabývat, každý jinak unavený, každý jinak snáší tu zátěž, kterou máme, ale říkám, enormně zvýšili konkurenci v kádru a to je dobře. Brzy jdete na soustředění, už máte nějaký ten kádr zúžený nebo nějakou podobu? Tak musí mít, protože zítra vlastně se hráči dovedí v nominaci, pojede 24 hráčů a 3 brankaři a tak zítra se to dovedí hráči určitě, máme to samozřejmě připravené. Můžete třeba, já vím, že vy jste říkal, že to dovedí zítra hráči, kdo třeba se tam nevejde, jestli byste mohli. Když se to zítra dovedí hráči, tak se tady přečit vyměnit. Zdenku, mělo by to Rakousku ukázat tak nějak i základní sestavu? Tak já myslím, že asi jo, no, že asi jo, protože tam máme 3 těžké zápasy po návratu, máme 1 zápas a tam by se ta sestava měla v podstatě vyjasnit. Samozřejmě ta sestava nikdy není úplně daná, ale takových 8-9 postů by mělo být jasné, kde se a pak budeme čekat, jak se nám vrátí Marodi, kteří jsou ve stavu. Vím, že doufám, že v Rakousku budou trénovat, teď jde o Malora Matějovského a hlavně jde o Davida Lafatu, který máme ten nedělní program, takže to jsou hráči, kteří do té sestavy, do té základní hrázky patří. Nicméně musíme se naučit hrát i bez nich i čekat, jestli se vrátí. To znamená, budeš tam zkoušet teda i oba systémy? Určitě oba dva. Já netvrdím, že budeme hrát jenom systémem 4-1-4-1, co jsme hráli, nebo 3-5-2, ale musíte si to musí naučit. A dneska třeba, to byl druholigový soupeř, tak v podstatě se k nějakému zakončení nedostal. Hlavně první půl, kdy to mělo nějakou úroveň, nějakou tvář. Máte velkou cizineckou ligu, je tohle pro vás nějakou výzva, dát to já si myslím, že naprosto bez problémů. Já samozřejmě mám reakce z kabiny a ty kluci zapadli okamžitě. Tam si myslím, že problém žádný není. Hlavně jazykový problém není, protože všichni umějí mluvit. A dneska je to ve světě úplně běžný. My se pořád pozastavujeme nad cizincem. Já si myslím, že to je naprosto běžná věc, prostě pracovat s cizincem.